jsou zahájení, které jsou nepříjemné pro lidi, kteří mají rádi veselo na šachovnici, že se něco děje. A určitě takovým extrémním, výborným případem toho člověka, který hraje vždycky dopředu, je Vojtěch Bardon, dneska brzy už mezinárodní mistr. Uhrál další normu poslední v Karviné na Opnu před pár týdny. A ten hraje extrémně zajímavé na takové variantičky, které se blíží zavřené sicilské, respektive tady anglické. Je to systém, který alespoň pro mě na první pohled vypadá velmi prazvláštně. A když jsem potom pustil počítač, který pouštím proto, abych tady náhodou se nespletl a někdo mi neříkal, já ho jinak vůbec nepoužívám a jsem proti počítačům, takže jenom pro kontrolu tam mám na sekundu, takže třeba tady spousta variant může být špatně, ale jenom vůbec mě zajímá jenom nějaké taktické motivy, přehlednutí, toto je fakt velmi zajímavé. Normální princip hry je dokončit vývin. Tady má černý dvě logické možnosti, normální kůň F6 a druhá logická možnost je kůň H6. Což je normální logické, protože se hraje o pole D4. Kůň H6, kůň F5 bojovat o pole D4. A Vojta hraje hrozně zajímavý systém neustále. Já už jsem viděl víc jeho partí a ten systém je hrozně nebezpečný. Vypadá divně, ale pravděpodobně dobré. CD4, H3 v pohodě, CD7, D3 a teď dáma C8. Bílý vysí 6 na H3, tak se ho pokryje a H5. Jo, takže vypadá to všechno na první pohled jako dost nepochopitelně, ale on chce někdy H4 a čeká na tak bílého. Bílý zahrál E4, což podle mě nemusí být to nejlepší z logiky věci, že když si představíte, že bílý dá H4, kůň H4, věž H4, GH4 a potom po E4 je to pole D4 slabé pro toho černého. A on zahrál E4 a přišlo H4. Černý nechtěl, bílý nechtěl, pokud H4 má černý možnost obětovat kvalitu, má taky jiné různé možnosti, jak hrát, protože kůň na kraji šachovnici stojí blbě a otevře ten H-sloupec, což není moc chytré. Zahrál G4, což vypadá normálně. A teď kůň F6, kůň D5, teď zahrál B8, dobrý tak, ale sranda je, alespoň pro mě, když si nemohl jsem věřit, že prostě kůň G4 je absolutně korektní oběť figury. Kůň G4, H, C4, no a bílý černý chce kůň D4, že? Takže on šel kůň E3, vysí mu ten střelec. To je například ukázka jenom, jak tohle má hned po kůň E3. H3, C5, nemůže vzít, vysí dáma, H2, král G2 se H3 má. Jo, že prostě to jsem koukal, protože to mně přijde famózní, jak to může být velmi rychlé. A on zahrál B8 dobré, A4, tím zase oslabil ty černé pole toho bílého, takže to je super. A ten bílý vlastně v té partii zatím neudělal žádný dobrý tah ze strategického hlediska. Podle mě, kdyby tady... a teď udělal zase korektní oběť figury. Kůň G4. To je korektní, zajímavé. A hrozně zajímavé, se mi hrozně líbilo. Třeba z G4 hrozí kůň D4, přišlo dáma E1, teď zahrál G5 hrubku. A teď je správné pokračování H3, vysí ten střelec, musí dolů. A teď počítačový tah, dáma D7, prostě jenom něco potáhne, ten hraje bílý, protože on nemá co hrát. Moc. Takže pokryje si třeba pěšce na B2, aby mohl zahrát střelcem. A přijde E6. Napadne toho a zahraje střelec H5. A tady počítač hlásí jako relativně jasnou výhodu černého, čemuž je dost věřím, protože vlastně problém toho bílého bylo. A4 oslabil B4, takže tím pěšcem B nemůže taky nikam. C nemůže nikam, D nemůže nikam, protože je pole D4, E taky nemůže nikam. Kůň na F3, jakože by měl opěrné pole, neexistuje žádné, kůň na E3 taky žádné opěrné pole nemá. A prostě podle všeho opravdu stojí černý líp. Takže velmi zajímavá ukázka toho, kdybyste někdy se chtěli bavit a nechtěli, určitě znáte spoustu lidí, s kterými je velmi nepříjemné hrát tady ty systémy, že je to nuda, černý stojí trošičku malinko hůř, že člověk trpí neustále a silný hráč ho porazí, slabšího čeká někde v 35. tahu, někde možná v časovce, někde udělá nějakou fintu. Ale tohle je opravdu ukázka, jak hrát velmi zajímavý systém, pokud samozřejmě na to máte nervy, ale velmi zajímavé. Ukážu zpět v partii, přišlo dáma E1, to je hrubka, dáma E1 je dobře, ale G5 je hrubka, teď to ukážu z pohledu bílého. G5 je blbost, což okamžitě ten bílý využil a teď tady vlastně do této doby mi přišel ten bílý, jako nic moc nehrál. A teď zase 2200 borec, a teď už to rozstřílel ho,
Teď už byla partie na jednu branku, uvidíte sami. Slobodová vyšával úhl, zebral a teď sleduje 4. Po sleduje 4 mohl ještě, kdyby šel černý třeba dáma D8, tak je to okamžitě hned špatně. Teď nemůže, má figuru víc bílý, nemůže vzít tady, protože tady okamžitě se může vzdát, prostě má čistou figuru míň. Samozřejmě ty 3 pěstci nehrají v takové pozici otevřené žádnou roli. Přišel F5 a teď už bílý excelentně vyhrál. Dobral, černý dobral figuru, ale moc se s ní netěšil, protože visí na E5. A teď už elegance přišla, běž G1, okamžitě na vás určitě Pavel napadá taktika, že jo, střelat z H5, vzal, náma G7, krále, běž 1, konec. Jo, takže to byla závěrečná exekuce.